přichází největší a historicky nejnáročnější oprava a s ní i velká výzva. Zajištění logistiky bylo jedním z nejtěžších úkolů téhle stavby. Když je moc teplo, nemůžeme pokládat. Když je déšť, nemůžeme pokládat. Na takto obtížný úkol musí být povoláni ti největší odborníci na dopravní stavby. Die alte Autobahn, das Problem ist, der Beton ist zu dünn. Specialisté na výrobu stavebních surovin. Máte živý organismus, který se nezastavuje. Jsme schopni celkem dostatečně v předstihu předpovídat počasí. Ti nejlepší z nejlepších. Tuhle práce je schopný dělat tak jeden z bagristů z tisíce. Taková oprava si po několik měsíců vyžádá plné pracovní nasazení. Neúprosný boj s počasím, řidiči a časem na nejvytíženější dopravní tepně začíná. Věřím tomu, že přichází doba, kdyby se ten stav zlepšit měl. Dálnice D1 je nejstarší a nejdelší silniční stavbou v České republice. Prochází přes 6 krajů a spojuje 3 největší města v zemi. Zároveň je součástí 4. panevropského koridoru spojujícího Berlín s Istanbulem. Denně po ní projedou 10 000 řidičů osobních i nákladních vozidel. Na celkových 55 000 kilometrů silnic v České republice se podílí jen nepatrnými 352 kilometry, což je téměř polovina z celkové délky tuzemských dálnic. Na rozdíl od ostatních českých dálnic se ale D1 začala budovat už v 30. letech minulého století. I přesto, že se stavět začala před více jak 70 lety, není zcela dokončena. Až se tak stane, bude významnou evropskou spojnicí západu a východu Evropy a navíc stepnou z Polska na jih. Tahle ta dálnice samozřejmě vznikla v nějaké době. Projekty byly už v podstatě, dá se říci, před druhou světovou válkou, vznikaly, následně se upravovaly. Pozůstatky původní trasy dálnice z 30. let jsou k vidění až do dnešního dne. Během několika nelehkých desetiletí, včetně největšího světového konfliktu, se trasa dálnice několikrát měnila až do podoby, jakou známe dnes. Stavba vlastně probíhala v 60. letech, první úseky byly zprovozněny v 70. letech a celá byla zprovozněna cca v roce 80. Od otevření úseku mezi Prahou a Brnem uplynulo přes 30 let a technický stav vozovky i podloží se začal díky obrovskému nárůstu dopravy, který nastal zejména po roce 1990, rapidně zhoršovat. Vozovky těch pozemních komunikací se dříve navrhovaly v návrhovém období obvykle 20 roků. Tak když si vezmete, že se teda dálnice zprovoznila v roce, řekněme, 80, celá první úseky o 10 let ještě dříve, tak to fakticky znamená, že jsou ty úseky 15-20 let po vlastně ukončení životnosti. Více jak 25% z celkového množství pohybujících se vozidel po dálnici tvoří kamiony a nákladní vozidla. Ta využívají komunikaci pro tranzitní přepravu nákladu a společně s omezenými možnostmi údržby se výrazně podepsali na nezastavitelné destrukci vozovky. Největší slabinou dálnice D1 se postupem času staly spáry na původní betonové vozovce. Nejtypičtějším nedostatkem bylo vlastně propojení těch jednotlivých dálničních desek nebo těch vozovkových desek. To znamená, v době, kdy se ta dálnice hotovovala, tak vlastně nefungovala ta dnešní technologie, kdy se na příčných sparách, to znamená takové ty spáry napříč tedy směrem jízdy, tak vlastně ty desky se nespojovaly navzájem. To znamená, jednak působením klimatu a hlavně působením zatížení docházelo takzvanému vertikálnímu posunutí a vlastně pak jsme si na té dálnici připadali trošičku jako na železniční trati před mnoha lety. Aby byla současná modernizace dálnice úspěšná, musí se nejdříve vyřešit, jak budou jednotlivé desky tvořící vozovky